Ahoj, tu som ja, Cookie Milk a dneska si ideme zahrať, no dneska si nejdeme nič zahrať, to ste už mohli vidieť aj podľa toho obrázku na tom, že budeme pozerať na Fiziho videa. No a popravde má ich veľmi veľa. Čiže keby ste chceli ďalšie, tak minimálne dá 5 lajkov. Hej, nebudem vás nučiť, ale minimálne 5 lajkov, aby sme urobili pokračovanie. A toto bude šialené video. Preboha, oni budú do toho sa mačať, že budú, no, proste to nebudem ďalej vysvetľovať a poďme si to pustiť. Pekný natočili, protože jsem si pro Cookie připravil bazény plné jídel, věcí nebo třeba nechutného slizu. Takže jestli tě zajímá, kdo to nejvíce odnesl, tak sleduj až do konce. No tak už podľa toho to nevyzerá moc dobre. Čau, já jsem mnou Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska jsem pro kluky připravil hádací challenge. Jak si můžete všimnout, tak za mnou se momentálně nachází necelých 30 Či bože, do toho by som sa vaľať nechcela. Zabudnite na to. bazénů, které jsou teď už zakrytý a v nich se nachází samý špatný věci. Ale lidi, dneska jsou tam i 2 pozitivní bazény, které vám můžou kluci tuhle challenge Ty kokos iba 2? A ja myslela, že tam maximálne 4, bože. Tak uvidíme, kdo bude mít štěstí. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak rozhodně pište dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned i vedle tlačítko zvonečku a rozhodně se podívejte i na stránku fizishop.cz, kde najdete toto nejstylovější oblečení. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že jako první může jít hádat třeba Víťa. Lidi, nejsem moc šťastný, že jdu jako první, protože je tady teď nejvíc bazénků. Kdyby šli kluci Ty kokos, ani ja nie som šťastná, že keby som bola, tak asi ani ja by som nebola šťastná, hej. Nikto nie je šťastný, popravde. přede mnou, tak by mohli aspoň nějaký špatný odkrýt. To je pravda, Víťo. Ale vyberu si tenhle ten přede mnou. Co? No tam bude něco No dobrá, tak pojď. Co? Múka, ty kokos. Keby tam bola múka so mliekom, tak nehovorím, by bol celý od múky, ale to, sama múka, to čo? Toto nedáva zmysel, ne? Bože. No, tak se pojď pořádně vyválet. Ještě, že nejsem mokrej. Ty kokos, on rovno na tvár, ty bože. Ale dobre to je. Keby tam bola toto mlieko, jak hovorím, no tak to by bolo ešte väčšia švanda, ty bože. Fizi, hovorím ti teraz, keď vidíš ma, no tak ti hovorím, daj tam do toho mlieko, keď budeš robiť také isté. Oj, lidi. Tak jo, lidi, jsem jako druhý na řadě. Domek, stromek. A doufám, že budu mít na rozdíl od Víti štěstí. To jo, no snad nebudeš bílej jako Víťa. Tak jo, vybral jsem si tenhle bazének. Co? Dobrá, no uvidím. Preboha, on nebol si? A to prečo ja by nevydržala, okej? Ty kokos, vieš čo, máš takú minimálnu, vieš čo, prečo dávate tam také dobre, hej, ja chcem vidieť, jak trpia, ty kokos. A varovanie, nekopírujem od nikoho, hej. To je len také pre zábavu, hej, okay. Neberte to tak. Ale naozaj mohli tam dať väčšie, aby bola väčšia švanda, ne? To se našel nový burísky. Takže lidi, pokud byste je chtěli, tak můžete určitě dolů na stránku fizishop.cz, kde si je můžete zakoupit a já si jednoho rovnou beru. No, Domčo, ty jich máš teda fakt hodně. Jo! Tak jsem tady, no a jdu na to, zatočím co... Fizi, teraz ti niečo poviem. Prečo robíš takéto... Preboha, prečo robíš takéto videá? Hej, akože to nedáva zmysel, hej? Akože keby som teraz prišla a povedala, že hej, kamaráci, ideme si zahrať takú hru, že kto dostane, tak dostane koľko? Bože, nikto. No tá viete čo, ešte nedostane žiadnu cenu a to ja sa mám váľať po horčíci, keď tam bude vôbec, po kečupu, hej, po múke, kamo, to čo je, akože, toto by som nebrala, toto ostatní by ti vysrali na hlavu, ne, kamo, preboha, čak sa zamyslíte na to.
To ja sama viem urobiť takú challenge, ale určite za čo dám takú odmenu, nie? Tak, kde vidíme koho... A, tady ten vemu. Co? Dobrá, Humi, je tvůj. Takže bacha. Co? Oh, no, ledová Sus. voda. To si děláš srandu, když mi pak bude zima celou dobu. No bohužel, tak pojď na to. Jdem to. Sudí? To je fresh, mám to rád. To je dobré. Tady bude teď šílená zima. Asi. Dobrý, stýčete nazadu. Jo, ať už to máme za sebou. Lidi, koukal jsem, že Domča měl minulý kolo fakt A ty si tiež minulé kolo nemal moc dobre, tak buď ticho. štěstí, takže tahle řada určitě bude šťastná. No uvidíme, Víťo, tak si vyber. No, já si vemu hned tenhle ten. Tak pojď na to. Tak, co tam je? No, tak akože popravde, prečo tam dáte čipsy? Kamo, to neviete dať niečo iné? Ale čipsy, práve čipsy. Na čo čipsy, ty kokos? Och, bože. Šťastná! Ty máš teda fakt štěstí, Víťo. Tak dobrý. Co? Jo, tak jo, děkuju za radu. Mám se vydat sem. Cože? Hned Jo. vedle něho? No dobrá, tak pojď, odkryj to. Jo, pane Borisku, odkryjte to. Tak? Vajíčka! Oh, no pojď, Domču, tak tam Tak tam toho odruc podľa teba, akože tam ten na teba kúka, že no tak do toho ja nejdem, preboha. a neskoč. Bohužel Borisek se nesmí ušpenit. Takže Borisku, hýbejte se na mě. No, pojď na to. Preboha, na čo si do toho išiel? Ja som myslela normálne, že povieš, no tak ja do toho nejdem, dovidenia. Prečo si to neurobil? Tak teď jsem fakt špinavej. Jo, takovej vajíčkovej. No už mi je fakt zima, tak to vezmu rychle a vemu ten vítěznej sloupec. No tak pojď, to jsem zvědavej. Granule. Granule. Silan, citlivá pokožka si zaslúži Hnusné, starostlivosť. ty kokos. Ja to stopnem, hej. Teda, nechceš jí ochutnat, Humi? No ty kokos, keby mne mal niekto toto urobiť, no, že mi dá plno granulí, fuj, a ty ešte na rokom si na seba dávaš tie granule. Ty bože, vy máte v tej hlave kamene, akože bez urážky, ale tie kamene, kamo. V hlave kamene máš normálne. Pěkně hnusný, no. Jemu šíbe. Preboha, na čo si dáva toto do úst? Na čo? Keď niekto hovorí, že je to hnusné, no tak na čo si to dáva do úst? Nechutná? Ne, ale něco k jídlu bych si dal. No, tak musíš mít ještě větší štěstí. Na další kolo. No, okolo mě jsou sam. Tu nikto nemá šťastie, iba Domča kvôli k tomu, že mal Borisa. Ten Boris je jediný, koho chápem. Zaplaštěný, takže si vemu tenhle ten. Dobrá, tak pojď na to. Co? Oh, no, Víťo, tak tohle je majonéza. No, tak jo, Aj, aby sa tam poblula. já tam jdu. No, pojď. Hnusný kokos. A ešte tie kolena má... Ne. Ty seš celý bílej. No, to je jak od té mouky, akorát ještě horší. No, to asi jo. Tam mi povedz, však to už každý vidí, že je to horšie. Tak jo, lidi, jak si můžete všimnout, tak za mnou se nachází ještě fakt plno bazénu. No, já si vybíjam. Preboha. Keď ťa mama tvoja uvidí, aké máš tričko zasraté, ty kokos, keď mňa videla moja mama, keď som mala také zasraté tričko, tam ma zmastila jak hada, ty kokos, že som tu revala. Normálne. Tak teba zmastiť tak, ja by ucekala. No, tenhle ten. Cože? Jo. No dobrá, tak pojď na to, Domčo. Oh, těstoviny. To není tak hrozný. ale je, môj zlatý. No teda? No, ale bude se to možná lepit trošku. No, možná jo. Preboha, na čo dávate všetko do úst, keď vám to nechutí? Preboha. Si granule, no fuj, doufám, že teď budu mít něco lepšího, protože už mám celkem hlad. Dostal jsem první A ja mám, a čo? řadu, druhou řadu, tak teď vezmu třetí řadu. No? A beru třeba tamhle ten na kraji. Tak pojď. Držte mi palce. No? Jo, první řadu, druhou řadu, tak teď Ještě raz. vezmu třetí řadu. No? A beru třeba tamhle ten na kraji. Dala som to odznova kvôli tomu, že som úplne šiší a som šlepa, hej.
Tak pojď. Držte mi palce. No ty bláho, tá ja keď dostanem vankuše, tá sa neradujem. Tak jak on, kúkajte, jak on, si kokos. Toto je... Zle. To chápeš, kúkaj, to on taký vystrčený, to je, keby ja išla srať. A mala hnáčku, ty kokos. To ja hneď by vykradla tie vankuše a utekala. Toto je moja výhra, dovidenia. Peniaze nepotrebujem, utekam. Jdeme si lehnout. Cože, ty máš štěstí, máš tam polštáře s kocourem Borískem. Přesně tak vypadá ze zadu a ze předu. Ten najdete dole v popisku na physishop.cz. Jo, já chvilku odpočinout a zatím může jít další na řadu. Dobrá, tak zatím dobrou noc. Paráda. Dobrú noc, brumík. Tak pojď. No, mejdlovi. Ty kokos, prečo máš samé vodné veci? No to tá múka sa neplatí, ale vodnaté, fuj. Ty kokos, prvé múka to nebolo vodnaté, potom majonéza a teraz slis. Ty kokos, ja normálne neviem, ale ty dneska proste, dneska si sa moc nesnažil v tej hre. To musíš vyberať. Že je to nějaký slis. Ne, můžeš se vykoupat. Aspoň se umeju. Jak sa chceš umyť so slizom, mi povedz, jak? Keď sliz je taký... Preboha, z toho ešte nevylezieš ani. Fakt hodně, co? Jo, ale krásně to bolí, ty jo. Tak jo, lidi, jsem na řadě a vybírám si na tenhle. Co? No dobrá, tak pojď.